Lidi. Vítá vás zase Zuzka u dalšího dílu z Atlantidy a jsem tu společně s Michaelem, s Dekačkem, všichni utekli ven s tutovkou. Tutovka teda na TS-ku není, nevím proč, ani jsme si ještě ani neptali. Budou se tady umí stavět pistonové dveře, tak se nám nesmějte, už jednou jsme to tady stavěli, to nám nějak vyšlo, asi po půl hodině trápění. Tak teď se tu postaví. Když se šlo předtím, bude to teď. Kdy se ti dveře? Já nevím, kam zdrhla. Kam zdrhla? Tuty? Halo? Ty skočí na hlavu dneska. A myší, tyjů. To není jasný. Promiň. No ne, rebel. No kde jsi ty dveře? Aha, ona je to úplně z něčeho jiného. Aho? No ale pochopil jsem to dobře, že chce tady. Jo. Tak. Tak fajn. Tak. Takže tohle pryč. Tak. A tak. Tak? Jakože tak. Jakože tak, ale stejně si to bude muset něčím zaházit. Protože jakože proto. Ona si poradí, já se o ní nebojím. Ty pistounky tam rovnou dolů. Tak na no. Tu ten. Hej! Co tam, co hej? No. To je otevřel úplně blbě. Už to rozbili. Au! Tážiš, Majko, jak ne. Už tak to bolelo. No, konečně, tak to bychom měli. Tak. Oj. Bych taky ráda něco viděla. Musím tu jeladu. No, po to vidíš. Jako chtít můžeš. Tak otevři oči. Jep. A zapni monitor. Ano. Raz, monitor. Dobrý den. Mě nazdávat. Pronou. Kde se tu beleš? No já chci něco z vás taky mít, ne? Ten koukáme na druhé straně na nějakou stěnu. Pánové, víte co? Naházejte to všechno, ať to postaví. Ne. No tak jako, chci něco mít a pak To je hodný. Tak nemávejte. Já nemám žádný pistony. Kdo má žádný pistony, Michael? Tady máme dva. No to všechny ráza. Tak si teďko nestěžuj. Já potřebuji aspoň 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Já nemám. Kde jsou? Jenom ty 4 jsem měl nepotřebuji. A proč jsi je vzal zpátky? No, no, ne, no, dekačku je určitě ukrát. Dekačku nevím, kdo jste jej. Žodíme je takhle k tomu. Proč to hážíte? Jsi myslet jenom sen. Ach jo. Tenhle bude tady a tenhle bude na druhé straně, že? Tak. Dobře ty. Jo, dobře to mám. Ty, jde to takhle přímo? Samozřejmě, že to je přímo takhle, ale to bude užší. Tak. A teď jak to bylo, baburať? Tady jsme měli ty torče, že? Pod tím. No, můžeš to přímo pod ten pěstem, tak správně. Já jsem nevyškradl nahoru pomoc! Jak to? A teď musíme... Protože mi tady jaksi sebrali tento nonc. Jo. Tu? Jo. Tak. A ještě musíme jeden dolů. A co je tady? Už to nebo... No, potřebuješ to ještě dvě torčky, že jo? Ještě torčku? No, samozřejmě potřebuješ ještě to, tento nonc. A je zavřeno, takže potřebuji otevřít. To bylo teď s tím repeaterem. Já to budu bojovat. Nefunguje torching. A proč tady nefunguje torching? Je blbě. Jak blbě? Tak moment, takže potřebujeme ještě dvě tam dát, jo? Protože tohle to zavře a to, co potřebujeme, tak to je správně. Takže tady to musíme rozšířit. Páč, tady tudy povede redstoneová krev. Máš? Měl bys mít. Sem povede do repeateru. Tak, okay, ok. Věc. To tež na druhé straně. No jistě. To jsem pochopila. Pak? Jsem rád. Sorry, no, tak... Že musíš vždycky nějakou připomínku to. Ne! Samozřejmě, že Ježíš, a proč musíš podkopávat? Protože ty než to vykopeš, prosím tě, tak já jsem v duchu. Protože Michael, no. A počkat, tady jsme to pokakali, že?
Proč jsme to tady pak... Nebude fungovat, musíme níž tím repeatem. Jak to? No, musí vést do toho bloku, který chceš dělat. Ale tady to tak máš to, taky tak přímo na to... No, to... taky to mám blbě. Aha, jo. Dobrý, tak jo, tak naštěstí je to tvoje chyba. Samozřejmě jako hopa jiná, že? Tak, je to připravený. Tak to vyzkoušíte někdo, jestli to funguje, aspoň tohleto. Ano. Ano, Cynthia, ano, fajn. No? Jo. Ano, takže to by bylo. Funguje no, to. No a teď si to překopíruji nahoru. Ha, to jsem na tebe zvědavý. No, to bude sranda jako nahoru. Tam to bylo ale jednodušší, ne? Děkáčko, to máš nízko. Já se potřebuji dostat jedno. Na ně. Kdyby to bylo, neříkaj. Že ty jako myslí na to, že ty potřebuješ ten blok vlastně, který ti byl otvírat, dostat vedle toho pistonu, sem. Nejlépe na tenhle blok. Teď jsem neviděla nic. Stačí otevřít. Takhle nic. No to je ti k ničemu, že jo? To tam ani nestačí dojít. Tak, tak. A kudy já to stáhnu? Kde je ta točka? To je až tady, jo. Pěkné, no. No. Ok, ok. Macha? Jo, funguje to. Kde tady to se celý bude teda muset nějak zamaskovat, no. Tak, znamená, že my potřebujeme redstone dostat sem. Když tady já bych to mohla udělat úplně jinak, že? Taky topčkama. Ne, nemohla. To tak? Nic, nic, dobrý. Funguje to? Funguje. Samozřejmě, takže to by bylo. Takže tady má příchodovou cestu hotovou. Tak, a teď z té druhé strany vlastně se musíme někam do čudlíku, že jo, napojit. No, z druhé strany ti stačí akorát ten pressure plate, no, který bude naplený na ten samý obvod. Nechceš. Čudlo, pěkný, no, tak to jsem nečekala. Jak nečekané. No, tak to nevím, no. To bude jednoduchý. Toho stáhneme trochu jinam. Au, já vím, ježiš. Mám brní, no, takhle ho psám, no. Čekaj, to už funguje ten hořešek? Jasně. Ano. No jistě. Jsi stoupně, ho vidíš? A kam, ale? Kam? No? No, kam? No? Kam? Sem? No to je špatný, to nemůže být takhle daleko, to nestihne projít. Jsi to musel mít repeater, aby tam bylo zpoždění. To by šlo. OK, tak sem. Taky by mi místo. No tak to nevím, čudlý dej, ale... No, tak. Že jsem držkatá, no. Kurňa, dej ho tam a neštěj. To znamená, že vlastně odsud je nám... Ne. Já to musím víc zepředu, že jo? Tamhle, ok. To bude. Jo, tady odsud, tady. Tady. Kde je to? Tady. Tady, takže odsud. To povedu. Ne, ještě kousek vedle. Stojíte někdo, prosím, pěkně u toho čudlíku? Kde zhruba tak nějaký? Přímo na něm. Stojíš na něm, jo? Jsem na tom bloku. Je na co jde ten stůl, co vede sem nahoru? Jo, tady je čudlík. Čeho to vede? Kdo to rozbil? Ten redstone je u těch vrchních, ne? No právě, že to je ty kolose půlka zavřená, půlka otevřená. Cože? No jistě. Dítě, já jsem si tady ničeho ani nedotkla vevnitř. Není možný. Ah.
Nějaká zrda. Tady si někdo dal bloček, víš? Aha, tak něco, paráč. Za to můžu jak dopad taky jiný, že? Tak. Kde jsem tady? Tam jsem viděla ten blok. Ok. Jdeme na tohle pryč. A jdeme na to. Tak. No, podle mě ten čudl je blbost, abych tohle taky přešepejt na obě strany. No, tak zase asi nechce, aby tam chodili nějaký čudlou potvory. Ti to nepojdou, ty se bojí, kdy než ty neprojít ani. Se mi to napojí, to není fajn, ale mám tohle, ne. Ale můžu to tam dát. Vyzkoušíte ten čudl někdo? Pes? Jo? Mhm. Ok. Tak to jsme zvládli. Akorát. Akorát. Co jsi říkala o tom, že jste to zvládli? Jahu? Máš ty bloky ještě, ty andezitový nebo co? Jo, mám. Můžeme vyplnit ty 4 díry. Čudlo. No vlastně do těch rohů musí být ty 4 bloky, vlastně, které nejsou teďko vidět, že jo? Tak. Jo. A tady. Tu? No a ještě dole. A tu. Tak. To je to otevřel, jak je to celý. Jakoby jeden tvar. Teď to by vlastně co dejí ten rámeček kolem dokola. Jo. No, tady to bude muset nějak schovat, no. To bych no, mohla... tady už je to jedno, že? Protože tady to vlastně bude takhle. Tady vlastně budeš mít tu chodbu jenom takhle úzkou. Takže veškerý rest tomu vlastně bude schovaný. Ne, to vlastně nevedu. Bude mít stěny tadyhle, ne? Jakoby. No, to, ano, tam, kde máš vlastně ten kraj toho bloku. Takže tady vlastně takhle bude mít stěny. Takže vlastně nebude nic vidět. Jo, je to paráda. No. Super. Já myslím, že za nás jakože paráda, že se to povedlo. Má to chtěla. Potom nejde nic vidět. Myslím, že co, kolik to bude stát a je to. Jo. Jaký obnos. Tak jo. Kolik nemá. Tak jo, kulišáci, my co jsme chtěli, to jsme dohromady dali. Vy se mějte krásně, děkuji vám za dívání. A zatím papap. Aha. Můžu to ale se kdybyste viděl, No, nevím. Takhle, nevím. Jo, to tak, no to půjde. Padem, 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 ustavíš pece? Ujistě. Ty se teda nás těžuje, že jsme to tak nevypálili. Tak, prostě ještě nevypálili. A máš těch pecí dost? Takže tě tři? A. To by pomohlo stačit, ne? Nemohlo, ne? Tak, a nějaký pec tam jsou, mám také pece, ne? Sleduje zase na pálem, že tím bednu tady uprostřed, prostě je toho tady. Víte, tak zase jsem taky trošil. Prostě nemůže dát do svojí cesty, kterou má i ty tři roku, proč to musí kvalit? Proč to máš ten? Nejužší cesta, ale já jsem bednu. Vidí se, vidí se! Au. Jo, ale ta cesta se mu tady povedla, co? To je fakt pěkné. Ježišmarja. To myslíš vážně? No. Tak zase to nepřehlídne, vy? No, to opravdu nepřehlídne. Ne, pojď sem, pojď sem. Že nemáš rybky upečené. No dobře, řekli jsi si o to. To jde. Jo. A už se za, už se zatápí. Tak. A
A jo, tak dáš tam tu rybu, tak. Tak já si teda vyskáču nahoru a začnu vzhora. Ok, ok. No jo, tak se najes. Pacha, pecek. Nevadí. Kde je? On ani nejde po něm, po tobě, ne? Aha, tak to je dobře, tak to já se vezdu. Fanoušek. Ty jsi směrný, tohle. Ty fanoušek. On to tebe čekal a slezu. Aha, ryby. Dosáhnu tam. Super. Ne, já to vypadnu. Nepadej, a nebrečí, že to se má poslouchat. No ty? Jsi to jediná. To tvoje brečí, no tady. Právě dospělá, že? Tak jedou všechny, jedou všechny. To je super. No, ještě mám sice 20 pecí, ale to uhlí moc nemám. No, nemám. No to už pereť. Oni žerou všechny. Ještě 3 pece, nebo jo. No to už pereť. Kdybychom mohli. A to hodím takhle dozadu. Kdyby to bylo vyplněná ta díra tam. Jeee. Elektron. Už toho. Ani kosti, ano, opravdu. Jelej. To jsou jen kosti, ano. Dávaj mi pleť. No, aby byla tohle i hezky. Vy chtěli fotit na ten, opravdu. Vypaň, přítelé. Ale od někud. Počkej, já se tady hodím. To z portálu asi, ne? Takhle. Myslím, že se trefím na ten portál. Tak, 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 hop. Jo. Ty, ale ty ruky vlastně ty staré můžu dát pryč, ne? To už to jo. Akorát nahoře na těch pětí, jak jsem dal novou tu ruku, tak to tam ne. No jenom to se nevím. Ty ne, ty jsem psala před chvilkou. Tak? Jo. Počkej, ty jsi starý, řekl jsi si od to. Ne, opravdu se ti to nevdá. No, aha, to jsou starý, no. Tak nic, tak to. Mohl by si prosím tě to odejít z obrazu, aby viděl, že jsem to viděl. Děkuji. Tak, jo. Počkej, ještě musím do obrazu nechat. Tak, super. Tak. Ještě můžu, ještě dvě pecečky tam nezpět. Tak, třeba ten. Jo, to tam mám. Spodní nepeče. Ale co to píšu? Ale ne to ne. A řekl jsi si, jo, to myšlo, takže. Tahle pryč, tahle pryč, tahle pryč, tahle pryč, tahle pryč, tahle pryč, tahle pryč. A je to. A jdem pryč. A jdem pryč. Jo. A rychle pryč. Rychle, rychle. Jsme to nedělí. Já to neviděl. Jako tvoje, pak je kolo papr. To si udělal fajn, ale každý pak jel k němu se koukat. No tady zastavili všichni. Nebyl marketingový tak. No samozřejmě, jak jinak. Holky a kluci, vítám vás u dalšího pokračování z Atlantidy. Tady to bude taky kratší sestřih. Mám tu tutovku a zepelina, ale nejsou se mnou na Teamspeaku. Ještě jsem vám tady chtěla něco ukázat a jak mě znáte, tak jdeme trolit. Určitě zase použiju Invis Potion, ale já nevím, jestli znáte tady to, to je úplně boží. Ježíš. To, když jedete prostě s lodičkou na ledu, tak to jede úplně raketovou rychlostí. To je super, to nemá chybu. Ty jo, takže nejlepší využití pro cesty, už vím, jak předělám i tam tu cestu, kterou jsme teď snažili udělat, ale já tam půjdu trolit teď ty dva kulíšky, ty vogo. Pro boha, to je tak strašně rychlý, jo. Zabugovaná lodička, ale to vůbec nevadí. Jo, jak jste viděli, tak je to šíleně rychlý a šíleně se to vyplatí. Ale k tomu trolení jdeme si vyrobit Invis Potion, tak abyste viděli, jak se vyrábí. Já tu mám ještě takovou příručku k tomu, takže všechno. Pojď, už jen ten koberec a je to. Co já vím, tak tam staví tu cestu k icepikeu. Takže jsem tam za nima, půjdeme mrknout, ale jak říkám, uděláme to opět ve velkém stylu. Co k tomu teda budu potřebovat, tak si zaběhneme hele, další bedny. Zaběhneme. Nahoru, ježišmarja, wow, tady to je od Paula za to, že jsem mu pomáhala kopat a pár kytíček od zepelina. O, oh, to je genius, bože, to jsou ty nejlepší kytky tady, to, co můžou být. Ještě mám ráda ty lilie. Hned jsem zpět, jasně. Jo. Takže já za tyhle dárky opravdu strašně moc děkuji. Moc si toho vážím všem, od všech.
Oni by měli být v nedru, takže já se na to ještě vyspím. Aspoň teda doufám. Jo, jsou v nedru. Teď se to trošku škublo, za to se omlouvám. Takže potřebujeme toto, potřebujeme zlatou mrkev, pak to fermentovaný toto a toto potřebujeme fermentovat. No, já vím, že to znělo úplně strašně logicky, ale tak co už tři, tak. Já tu mám zapnutý skákání, to není v pohodě, ale tak já to přežiju. Ne, ty vypadni, ty tam bejt vůbec co nemáš, nejdřív tohle. Akorát já bych jim mohla udělat něco pro radost. Vezmu si tohle. Tohle. A třeba tohle. Ještě nějaký lektvár se tu najde. Nějaký pěkný. No tak, pojď. No a zneviditelním je taky fuj, to je hnus, jak to říkám. Tak. Sem dáme takhle dvě. Sem tady jsou, to je, což je úplně super. Hodíme tam tohle? Nehodíme, jo? Tak, proč to nejde? Musím s tou udělat nejdřív házecí, nebo... Jak to funguje? Jako nevadí, když tak s tou udělám nejdřív házecí a pak to... To já zvládnu. Tak, uděláme z toho házecí, tady hodíme sem tohle. Lektvár vidění v noci oka. Pojď. Tady už se mi nic nesmaží, ne. Pojď. Tady to ze sebe radši sundám, abych nebyla pořádně vidět, pojď. Jo, pak ještě tady to budu muset dát pryč. Takhle Ender Pearl si vezmu víc, tohle je taky pro mě k ničemu. A ty bych to tam měla mít. Neviditelnost 3 minuty, jo. Ale já chci 8, minimálně. Tak, prý už je to takový, už to funguje, super. Budeme je teda zlobit. Já už jiná nebudu trápit, je prostě chci. Smole, no já se podívám, jak dlouho točím. 4 minuty zatím, což je super. Bude to další díl po něčem. Tak, 8 minut, hele, to je úplně bomba. Takže tohle si dáme takhle. Co máme tady z toho? Dýchání pod vodou na ně můžu hodit. Regeneraci na ně můžu hodit, neviditelnost na ně můžu hodit. Fajn. A já si pak ještě jednu neviditelnost rychle vypiju. A to na ně tam budeme házet a ještě bych mohla teoreticky meč dát pryč a... Vezmeme si trošku jiný šípy. Prostě se jde zlobit, no. Jo, tady už to všichni znají, ale tady ty kulíšky já jsem ještě trošku nepočundila. A protože je chci potrápit, tak se jde na to. Nejdřív musíme zjistit, kde jsou. A co pak tady děláte? Tady jsou kulíškové, no. Jo, to skákání chci vypnout. Možnosti ovládání, tak. Hotovo. Hotovo, zpět. Cestu do Ice Pikeu. OK, takže cesta do Ice Pikeu, jo. Já jsem ještě tady byla dřív, jsem se přihlásila a na něco jsem se šla mrknout a zjistila jsem jednu takovou zajímavou věc. Vzhledem k tomu, že já jsem takovej místní troller, menší, ale v tom dobrém slova smyslu, že nikomu neobližuju, nikomu neto, tak... asi už mě mají někteří dost a začali trolit i mě. Já doufám, že mě je dostatečně slyšet, až teď jsem si všimla toho, že mám ty sluchátka trošku namíň, takže když tak, teď si dejte pozor na uši. A někdo mi tady draka prostě a ty emeraldové bloky obalil slime blokama. Což jako super, doufám, že tam ty... Jo, jsou tam, naštěstí tam jsou. To bych asi vyváděla trošku jinak. Zas to nestačí, ach jo. Co pak? Nestačí. No tak, píš pořádně. Tak. Jo, takže nějaký troller mi tady prostě obalil mýho draka. Ty koberce, aha. OK, to ty. Takže jdeme ještě trápit tebe. Když už, tak už. To doufám, že tohle video uvidíš a doufám, že z něj budeš mít radost.
byla trošku sranda aspoň, no, že tutovka se s tímhle nesetkala takýmhle způsobem trolení, tak a vzhledem k tomu, že viděla má nich pár videí, tak doufám, že ani neví, co se plánuje. Takže jdeme za nima. Těch poušnů já mám dost, tam hned vypiju. Tohle zahodím, hned si sem dám jiný. Tak, už nejdeme vidět, což je paráda. Enderperly tak nějak potřebovat nebudu. Si teda myslím teoreticky, snad ne. Mám teda neviditelnost, ukazuje mi to ten můj ukazatel, cesta k icepikeu je tudy. Já bych nerada, aby mě viděli i cestou, takže... Tak. Běžíme. Ale teď dojde jídlo, takže se ještě v rychlosti najím. Dobrý, jsem najezená. A poběžíme tam, no, uvidíme. Kde je zastihnu. Zep už by se mohlo připojit, ne? Jakože že se zase zpátky už by nemusel být AFK. Už jsem čekala docela dlouho. Tak. Jsem ráda, že se zapojou takhle další do těch cest, protože je to fajn a přece jenom jsme na jedné lodi všichni. Wow, jo, já jsem tady začala tvořit prostě nějakým způsobem nějak tu cestu a ostatní tady v tom pokračujou, což je úplně úžasný, akorát asi se sem dají ty lodě a koberce půjdou pryč. Zkusíme to napsat. A co tam místo koberců nechat let a loď koupit se jelo. To je lepší. Tak. Takže zastihnu někde docela blízko. Hlavně jestli je najdu, no. Jedna je dlouho. Ještě hele, 6,5 minuty, to je super, to nám prostě vystačí. Ah. Pojď, teď se nejím. Tak. A běžíme zase. Ty brďo, to je úžasný. Takovej klus, mi už ho všude dali, chybí kousíček. Ok. Tady to je co? To je asi k Zepovi. A teď je jenom najít. Hele. Chudák, jak neví, co se to děje. Haha. Chudák. To je sranda, já jsem se schovat před ním. Chudák, jak neví. Už je pryč? Ej, totiž nevidím. Jo, skoro je pryč, já se potřebuji najíst. Jak neví, já ještě k tomu. Je neviditelná. Chudák, jak neví. Co je? Došli ti koberce? Jak neví. Chudinka. Ano. Aha. A ty jsi je našla. Chudinka, jak neví nic. Já se trošku dojím, kde se tu vzal na viditelnosti. Haha, neví. Kde? Co? A stojí furt chudák a neví. Tam mě přerazí. Počkat. Říkám, to mě přetrhne, jak hádá, až na to přijde. Jak dlouho to ještě mám 3 minuty, ok? Tady běžela jsem zpátky, jak kdyby někdo hodil pod neviditelností. Aha. Asi Pigman. Uvidíme, jestli nám to zbaští. Ach jo, já jsem kamarádka. Jako, že to nejsi ty. Ne, já
jsem doma a sundá vám ty bloky. Na drakovi. Taky jsem zpět. Jo, to je super, že jsi zpět, ZP, už jdu na tebe. Čeká, kde jsi? ZP, otazník? Tu. Ty má... Ne. Jdi pryč, jdi pryč. Jdi pryč. Já tu nejsem. Jdi. Králi nebo nevím. Jdi pryč, já tu nejsem. Jdi pryč. Tak. Dobrý, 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 dobrý. Musíme se schovat ještě dál. Tak. Ušla? Jak dlouho to máme? 7,5 minut. Dobrý. Nešla. Jdi pryč. To je fakt divný, chudák. Vy se máme plý partikly. Au. Ty bubrejny, ne? Vidím, no. No, štěstí mám krumpáč, takže si nakopujeme bloky. Co dostaneme? Chtěla si potom, kde je dračí dech? Aha, po naše chudáko. Já ne. Ach jo. Tak já dobře se bavím, ale jo. To je sranda. Zepe, nejsem. Není. Samozřejmě, že není tutovka blbá. Jo, ty furt tam stojí. Ale vždyť, ležíš. Já bych to ještě, ti to bouchlo. To je sranda. Počkej, já jsem se najíst. Jdeme se podívat na Zuzku. A sakra, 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 hop, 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 tak, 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 jdi pryč, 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 pryč. Tak. Myslíš, co chceš, ale vlázen nejsem. Tak. Šli sem, nešli sem? Já nevím. Tomu nevěříš se ani sama. Je sranda. Já nevím, sem nešli teda, ok. Asi tady nejsou, fajn. Já mám ty bloky tady. Fajn. Samozřejmě můžu tady umřít, jo, když jakoby na mě přijdou. Já si stojím za svým slovem. Tak. Tak dobrá. Já si myslím, že Zep už asi ví, o co jde. Akorát je problém, že hej, nevidím. Zi, kde jsi? No, tady nejsou. Jak dlouho to máme? 3 minuty. Fajn, vypijeme ještě tamhle. Tak.
Oni šli určitě do, u sebe doma. Proč? Tak, oni určitě mě řekla, že je doma. Proč? Jdeme se ujistit. Ojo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 j
To je sranda. Viditelnost jste to... Tazník! Ta lahvička na zemi. Já jsem ji tam zapojila, doha je. Nehodili nic. Pojď. Jasně, a proč ty jsme majeli? Ale vážně. Na zemi lahvička. Jo, na zemi byla lahvička, protože jsem jí tam tu lahvičku vyhodila, víš? Tak nevím. Pojď na papise. Oni přesně doma neví, kde jsem, takže teoreticky bych mohla zaběhnout k sobě pro mlíčko. Odviditelnit se, nebo jak to říct. Ne, to ne. Ještě tam máš všechny kytičky. Viděla jsem ZP, teď to bude i na videu. Doufám, že tam jsou kulišáci. Tak, dáme si z nich trošku blázny. Tak. Lahvička na zemi, jo. To je strašně podezřelý. Já vím, že je to podezřelý, to je úplně nejpodezřelejší na světě. Já bych měla mít teoreticky, jo. Tak. Teď jsem u sebe a nožím kravky doma. Tak. A nic není poznat. Já jsem ale vyčuraná, to je dobrý. Haha. Tak schválně, jestli pak víte, kde mám kravky. Kulíšci. No, pojďte, množte se, milujte se pořádně. Já nic nemám. Fakt nic nemám. Čup. Já myslím, že to Zepovi došlo, no. Tralalalalalalo. Tak jo, kulíšci. Já vám děkuju, že jste se dívali, mějte se krásně, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Dělali jsme si srandu z tutovky a ze Zepa. Docela to vyšlo, bylo to fajn. Mějte se krásně a ahoj!